Senior Otrokovice otevřel dveře veřejnosti, aby představil svou činnost. Nový kalendář města na příští rok byl pokřtěn při výtvarném salonu. A otrokovický půlmaraton vyhrál v novém traťovém rekordu Bahrajnec Nelson Cherutich. Dobrý den, vítám vás u sledování zpravodajství televize Otrokovice. Den otevřených dveří uspořádal pro širokou veřejnost Senior Otrokovice. Po celý den se mohli návštěvníci seznámit s běžným provozem sociálního zařízení a mohli nahlédnout i do zákulisí seniorů. K vidění byly výstavy malířských prací i kulturní vystoupení. Lidé mohli také ochutnat tamní kuchyni i výrobky kavárny Café Naděje. A on mi dal vše, co má. Jaká to má. My jsme letos měli krásné 10. výročí otevření budovy C Senioru Otrokovice, takže my jsme naplánovali společně s kolegy a především s kolegy tady na budově C Senioru celý týden aktivit, které nás provázely od úterý do pátku, které v úterý začaly takovým workshopem pro odbornou veřejnost, pro pracovníky v sociálních službách okolních zařízení, pro odborníky v oblasti sociální péče, sdíleli tady celý den zkušenosti dobré praxe ze svých zařízení. Ve středu jsme opravdu měli den otevřených dveří, kdy obě budovy byly otevřeny od rána až do večera, byl připravený bohatý program, ochutnávka aktivit, ochutnávka dobrot, které vaříme pro naše uživatele tady v zařízení. V obou zařízeních byly vernisáže, vystoupení, kulturní, společenské, opravdu byl program od rána až do večera. No a čtvrtek byl pro nás asi velice příjemný, protože zaměstnanci speciálně této budovy, budovy C Senioru, byli oceněni nejvyšší cenou kvality v České republice, kvality sociální péče, náš domov se zvláštním režimem, který funguje na oddělení Pampelišky a Čtyřlístku, byl oceněn tou nejvyšší cenou kvality, která je udělená časopisem Péče o seniory. To bylo ve čtvrtek. No a dnes je pátek a dnes máme den pro naše zaměstnance a rodiny, který plánujeme sice poprvé a tentokrát při příležitosti toho krásného 10. výročí, nicméně bychom v té tradici chtěli pokračovat a nejenom pro naše uživatele, ale i pro naše zaměstnance připravit takovéto momenty. Thank you.
Členové Otrokovického spolku Rozumění opět vystavují svá díla v Otrokovické besedě. A jak už bývá zvykem ke konci roku, tak se na výtvarném salonu také křtí nový kalendář města Otrokovice na příští rok. Ten tentokrát bude z motivy lidových pranostik. Úvodem bych vás rád seznámil s nějak krátce jenom s činností a aktivitami našeho spolku. Bylo to zejména 6 výstav v Městské galerii. V lednu dobíhala výstava pana Jaroslava Dračky, otrokovického rodáka. V únoru a v březnu zlínský učitel, malíř a pedagog pan Petříček. Na přelomu dubna a května polská malířka Margareta Bogucká. V srpnu a září jsme uvítali malíře pana Vojtka z Jižní Moravy. A potom jsme organizovali tady spolu s panem Fukalem výstavu Tonu jejich židlí a 10.12. ještě vás pozveme na výstavu velmi zajímavého výtvarného spolku Alfons z Hustopečí. Dále jsme samozřejmě měli spoustu akcí spolu s městem Otrokovice a kanceláři senátora Patrika Kunčara jsme uspořádali v květnu výstavu v Senátu České republiky, dále pak výstavy na letní otrokovických slavnostech, na Louce, v katastrofce Žlutava, teď zahajujeme salon, mezi tím bylo několik modelování, společné pálení keramiky, plenér ve Hvozdné a další aktivity. Naše aktivity pomalu, ale jistě pronikají nejen za hranice našeho města, ale i za hranice našeho státu. Příští rok připravujeme v únoru velkou výstavu ve Zlínském divadle, potom květnu, červnu a červenci bude výstava v polském historickém městečku Slezská Středa poblíž Vroclavy. Dále organizujeme výstavu v Hustopečích a tak dále budou ty standardní výstavy, salon na Louce, letní otrokovické slavnosti. Takže je toho poměrně dost. Přiznám se, že když jsem se připravoval na to, co bych k němu tak chtěl říct, tak mě mnohem víc než ty pranostiky zaujaly ty poměrně expresivní, velmi barevné a takové atmosférické fotografie, které zobrazují důvěrně známá místa Otrokovic a blízkého okolí. Nicméně zobrazují je trošičku jinak, takže možná při pohledu na ně budete trošku překvapeni. Autory kalendáře jsou osvědčený autorský tandem, fotograf pan Pavel Lígr a grafička paní Jolana Schejbalová. Oba dva tady dnes nejsou, protože jsou nějací nemocní. To podstatné, takové nové na těch fotografiích, co asi odlišuje ten letošní kalendář, nebo kalendář na příští rok, od těch minulých kalendářů, je, když jsem se zamýšlel, tak mě napadaly mě samé alternativy a k známým názvům filmů, třeba jako Nebe nad Berlínem nebo Atlas mraků. To podstatné nové, co tam vlastně letos najdete, tak je pohled na nebe nad Otrokovicemi. My v běžném životě většinou chodíme se zrakem sklopeným k zemi, málo kdy se podíváme trošku na nebe, nemáme čas na to nechat se okouzlovat nějakou romantikou, nějakou krásou kolem sebe. A právě proto možná bude tento kalendář pro mnohé překvapením. Právě proto, že ta důvěrně známá místa najednou vypadají na těch fotografiích, ale úplně, úplně jinak. Pilotní ověření sociálního bydlení v Otrokovicích. Tak se jmenuje projekt, který organizuje město Otrokovice. V rámci projektu se ve čtvrtek 8. října uskutečnili v obřadní síni také 2 workshopy. Ty se týkaly především práce s lidmi bez přístřeší či s lidmi v bytové nouzi. Město Otrokovice realizuje projekt pilotní ověření sociálního bydlení v Otrokovicích, v rámci kterého jsme se zavázali, že odpilotujeme koncepci Ministerstva práce a sociálních věcí týkající se sociálního bydlení.
v rámci toho našeho projektu, který realizujeme v Otrokovicích, je lidem, kteří se nachází v bytové nouzi, ať už lidem bezdomová, nebo matkám, samoživitelkám, lidem se zdravotním postižením, pronajato 20 bytů. V rámci těch 20 bytů probíhá intenzivní sociální práce pro to, aby si ti lidé byli schopni to bydlení udržet a zvládli to bydlení platit a neměli žádné potíže při soužití s ostatními nájemníky. Ten projekt probíhá, ten projekt je řekněme v půlce, zatím můžeme konstatovat, že je 100% úspěšný, protože vlastně u všech lidí, kteří bydlí v rámci tohoto projektu, neevidujeme žádné dluhy na nájemném a všichni byli schopni si toto bydlení udržet. Další setkání partnerských měst se uskutečnilo v Dubnici nad Váhem. Při tradiční soutěži ve vaření gulášů se tam vedle domácích týmů sešli i zástupci Otrokovic i maďarského Vácu. Otrokovický tým sice neobhájil dvě první místa z předchozích let, ale nakonec se vrátil zpět s titulem Fantastický guláš. Robíme 9. ročník v těchto mezinárodních majstrovstvách vo varení gulášu. Je to už tradičné. Hlavně je to mezi našimi partnerskými městami, jako máme možnost vidět, máme tu Otrokovice, máme tu Vác s starostami a s primátormi. Myslím, že počasí momentálně nám vyšlo, aj keď do rána pršalo, mali jsme velké obavy, ale nevím, či pán Božko nás má rád, ale ty akcie, které robíme vonku, tak nám zatiaľ vycházají a verím, že velmi dobře dopadne aj táto akcia. A rozjdeme se jako priatelia bez toho, kdo vyhrá, či vyhrá ten alebo ten, ale verím tomu, že akcia dopadne dobře a všetci odjdeme odtiaľto v prvom rade jako kamaráti a spokojní a šťastní a stretneme se zase na vlakej najbližšej akcii, která bude buď vo Váci, alebo bude u vás v Otrokovicách, alebo bude po prípade aj v Polskom, Zavadskom, takže verím tomu, že tieto vzťahy budeme naďalej udržovať, ako vieme, zatiaľ staré obsadenie, či v Otrokovicách je staronové obsadenie, čomu sa veľmi tešíme, takisto aj v Zavadskom, ako je staré. My máme teraz 10. voľby, veríme, že to dopadne tak, jak to dopadlo u vás a na budúci rok majú Maďari a verím, že tá partia, ktorá tu rozbehla skutočne množstvo a množstvo akcí medzi družobnými mestami bude pokračovať naďalej, bude sa stále zlepšovať a zlepšovať. My sme samozrejme přijeli na pozvání Dubnického pana primátora na tradiční akci a to je vaření gulášu, protože již dlouhodobě jezdíme soutěžit s jistými úspěchy, takže dvakrát jsme už vyhráli tuto soutěž, tak chceme obhájit dejme tomuto vítězství, ale tady nejde, kdo bude mít nejlepší guláš, ale spíš o tom, že se opět setkáváme s přáteli, protože já už dlouhodobě se svým týmem jezdíváme tady na různé akce a máme tady hodně přátel a obdobně to mají také Dubničani, kteří když jezdí k nám, tak už vidím, jak se vzájemně zdraví a nejenom s těmi, kteří jsou na radnici, ale také s občany. Takže pro mě to je veliké zadosti učinění, že ta snaha posunout partnerské vztahy je úspěšná. Takže my máme mnoho akcí, jsou většinou tedy jak v oblasti sportovní, tak také kulturní a dá se říct, že zapojí se do toho jak mládežníci, tak seniori. Prostě je to úžasné a řeknu, že mám dobrý pocit z toho, že máme ještě nějaké horizonty před sebou a máme jim nápady, takže akce, které občas se třeba některé nevydaří, nemáme s tím žádný problém a hledáme nové a nové horizonty a třeba uvedu poslední akci, která společně vznikla vlastně jak v Dubnici, tak v Otrokovicích, tak to byla olympiáda mládeže, kdy první ročník byl u nás, druhý ročník byl u vás a ten třetí bude ve Vácu, takže prostě je to vynikající spolupráce a mám z ní velikou radost.
Jižanský rok se ozýval z velkého sálu otrokovické besedy. Konal se tam totiž mezinárodní festival Stetson & Bourbon, který se za léta svého působení už natrvalo zapsal do kalendáře významných kulturních akcí. A plně obsazený sál tomu také napovídal. Jsem rád, že v podstatě hlavně poslední roky roste návštěvnost festivalu, který je takové moje dítě. Vždycky jsem si přál jako rocker a trošku speciálně fanoušek toho jižanského roku, aby takový festival byl. Takže jsem rád, že je tady dneska plný sál a doufám, že se to bude všem líbit. Jsem velice rád, že na letošní 12. ročník přijela originální jižanská americká kapela Skinny Molly, protože vždycky jsme tady měli vynikající skupiny, ale přece jenom z teritoria českého, slovenského, polského, maďarského. A Marná sláva originál je originál. Navíc je to takový, bych řekl, trošku dárek ze Spojených států ke stému výročí naší republiky, protože v podstatě bez Spojených států by asi ani ta republika nebyla. Jinak jsou tady další staří známí, po 7 letech je tady polská kapela Huawei s novým albem. Pak je tady Charlie Slavy, který je úžasný hráč na foukací harmoniku a navíc si myslím, že roztancuje každého, protože jsem zažil v Kolíně na festivalu, kde dokázal roztancovat i starou paní s takovým tím opěrným zařízením před sebou. No a jako první startoval ze Slovenska Tony Big Mouse Pearson, který vyhrál slovenskou verzi takového mezinárodního soutěžního seriálu Blues Challenger. Mezinárodní půlmaraton Memoriál Josefa Podmulíka se uskutečnil 3. listopadu na Baťově v Otrokovicích. V kvalitně zastoupeném startovním poli doběhl do cíle jako první a v novém traťovém rekordu Bahrajnec Charuten Nelson. Vedle hlavního závodu se konaly také soutěže štafet dětí a mládeže. A je tady nový traťový rekord! Tak letošní 19. ročník půlmaratonu se vrátil po loňské anabázi na náhradní trati zpět k zrekonstruované městské sportovní hale, což bylo jednoznačné plus, protože se nám podařilo i na základě toho vytvořit novou, myslím si, že tentokrát už na delší dobu, kvalitní trať. Okruh je téměř přesně 3 kilometry, takže pro ty štafety je to srovnatelné, pro jednotlivé úseky si můžou porovnávat časy. No a pro závod jednotlivců čas vítězného muže, který byl rekordem závodu, dokázal, že trať je dobrá a i další časy závodníků, spousta osobních rekordů, prostě prokázali, že se nám tady tenhle ročník vydařil. Toto zázemí taky umožňuje udělat kvalitní závody v běhu mládeže,
takže účast v těch kategoriích dětí a mládeže byla taky uspokojující. Ten termín není moc vyhovující, ale bohužel s tím nic nenaděláme, protože v tu dobu se spousta lidí chystá na přespolní běhy, je to takový ten přechod, vlastně nejzazší možný termín, kdy se dá udělat kvalitní silniční závod, ale tak už to prostě je a tak to zůstane. Samozřejmě takový závod by se nedal uspořádat za velké podpory jak místních, tak krajských orgánů samosprávy a samozřejmě taky různých větších či menších sponzorů. Prostě každý příspěvek byl velice platný a díky nim se podařilo ty závody uspořádat na vyšší úrovni než například v loňském roce. To byla poslední zpráva. Ještě vám chci připomenout, že v pátek 30. listopadu se na náměstí před Otrokovickou besedou bude rozsvěcovat vánoční strom. Tak se přijďte podívat. Na viděnou.